Okay, so you ready? No ja už jako válím za tebou, ale ještě se mě otočila kameru. Já jsem jako v Morlandu a mám otevřenou tu... Jo, tak počkej, tak já k tebe nejdem, už jsem tam, už tam skoro jsem. The new player character is here. Customize your update character in the beauty shop. Okay. Beauty shop, doufám, že to bude free, a oni že... Ještě jsi Sarkoinou a já že... To bude free. Kámo, tak to ne. Žena. Já mám pocit, že jsem přibrala 20 kilo. Já si jí mám obezitu, no. Kámo, jakoby... No. Potřebujeme to asi jako kastovat, no. Já si nemyslím, že se to tím asi úplně zlepší, protože máme jakoby to nejhubenější, no. Jsi si jistá? Jo, stoprocentně. Ale jako ty animace jsou lepší, jo, jakože, jo, to jo. Že jako není taková dřevěná, ale prostě mě sere jenom ten fakt, že jako, OK, já rozumím, že tam mají být jakože druhý postav, tak ale ať je to se vším všudy. Víš, jakože dobře, je tam, která má velký boky, která nemá žádný prsa, která prostě je jak, má jakoby, jak se tomu říká, krabicová postava, nebo, já nevím, prostě čtvercová, nebo nevím, jak se to označuje. Všechny tvary trojuhelníku. Tak všechno, ale prostě není tam žádná vyhublá, tak jakoby, I'm sorry, ale jako, spousta holiky tyček. Ví Sabina, ty vole, proč tam není typová postava Sabiny prostě? Hlavně ty vlasy, kamo, to jak se ti změnili? To byl máš... takový hezký kůčeš. To je účes jak pravě, já teraz, hej, normálně. Tak to jsou tvoje vlasy. Jen si dokáž fotomat. Takže já sice, oni někde říkali snad, že jakoby tu postavu... Ona jako zblízka ta postava, jako ten obličí vypadá dobře, ale prostě z dálky nevím. No jako v tom tričku, prvá, jako chápem, že byla rozšíruje, ale... No nevím. No nevím. Ukaž? Tak budem chodit. Už jsem to našla, nemusím nechám. Nechám si masku. Nevím. Zblízka tak si vypadá dobře a z dálky vypadá tak zamračením. No právě. Na to dělají ty vlasy. Nevím. Prostě nevím. Jakože asi, jako jasně je to realističtější, ale kdyby měla trošičku ty boky jako... Trošku jako uší pás, že jo? Já jako taky, víš to, prostě v realitě nejsem nejhubenější, nejsem tyčinka, víš to. No, ale tak prostě jako chci si ve hře mít takovou kostumizaci, která mě prostě jakoby se líbí, víš? Tak proč jako nemůžu být o menší ještě, myslím si, že nohy, OK, v pohodě, ale jediný, co mě prostě jakoby, že bych chtěla trošičku víc boky, no. Tak tu animaci neměnili pro těch, jakože když robíš ty blbosti, tak se ti ručičky se ti úplně to... Jo. Bohra, zrazu máš 20 cm ruku. Je, ale jak mrká, to je pěkný. To taky bylo docela dobré. A jo, mrká vlastně. Jo, se protahuje. Jako ty animace nemůžu říct ani jo, ani dě, jako to je super. Jo, ok, hlazení mi prohladila koně do krku, ale tak to jsou takové věci, které se jako dodělají. Ale, počkej. No, to mě zajímá, ukáž? A mě z dálky přijde, jak kdyby ta postava byla nějaká stará, víš, jak má takový odstíny, že potom vypadá. Já to musím být, kamo. Nehovor mi, že máme ten nejchudší model. Máme, je to určitě, 100% je to nejchudší model, není, jakoby... Tak je to asi, mě vadí, že... asi robí to, co... Že no, prostě, jakoby, že má ty prsa a zadek ve stejné linii, kdyby tam byl menší prohyb, jenom trošičku, jako... Protože tak to vyzerá, že když máš 80 a už, jakoby... Jo. No, prostě tělo vyzerá jinak v 80, jako keď ti je 20. Jo, animace super. Takže to se mi líbí. A já vím, že se všichni na to budou stěžovat a všichni tečkové táří. Jo, ty moje pěp, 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 ok, ty, jakože, klídek. Já už tu hru pomalu ani nehraju, takže to jakoby mě to úplně neláme srdce, co si budem, ale napsala mi jedna holčina na Instagram, že bych chtěla vidět reakci, který má, ale jakoby na jednu stranu já občas mám takovou fázi, kdy si jako to zapnu, ale zapnu to, že na 3 dny, na 2 a pak je to stejně nebaví, takže mě to úplně jako netrhá srdíčko. Tady máte teda moji reakci, čůči zároveň.
Takže jediný co, myslím si, že animace všechno povedený dobrý, jenom prostě trošku ty postavy jako mohly být víc na výběr. Pojďme se podívat, co tady dali do toho upravení. Třeba nemáme úplně tu nejhubenější postavu. Ale nemyslím si to. Myslím si to, takže... A to musíme jistit na stýchko. Či? Podle mě mysleli to, ne? Či jako můžeme si to u sebe upravit? Tak já jsem confused, minule jsme to dělali v té stáji, že jo? No to bylo to, my si měnili to. Pre oči. Co to jak? O, počkej, ale tak jako toto není taky zle, ukáž? A počkej, ty už dala... si měníš? Ne, jeba vlasy, jakoby u sebe v skrini a vlasy. Mě tu ukazují se. Tak kamo, ty krátké už teraz nemůžem nosit, to vyzerá fakt jak chalenský účes. Ale dala jsem si naschal ty modré. Změnili to moje otěň. Jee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 e
diska to vypadalo líp. No, já to chápu, to jsou jako melíry, ale možná, že to mohlo být méně bíjící do očí, možná je to úzvyk. No, jakoby... No, nevím, toto bude chci hodně dlouho, tím si na to zvyknem. Já jsem nosívala ty s tím copánkem, ty jsou jako kde, ty to jsou ty krátký oka. No, ty máš na sebe. Ne, já jsem, tím... my jsem je měnila, jak jsme šli dělat ty fotky. S tím copánkem se podle mě moc úplně nezměnili. Vypadá to dost podobně. Asi, to se mi zatím asi líbí nejvíc. Bych řekla. Říkaj, asi sundám, ne, už to nemím ovládat. Asi sundám. Jo, ty vypadají pořád jako asi stejně. No, ty modrý s tím copánkem jsou taky pěkný. Ty modré jsou fajn. No, však to zapříklad vypadá hrozně pěkně. Jo, culíčky, no, asi jako... Já strašně věcí, jako nepotřebujem u sebe. Spoustu těch věcí chtěl, copánek, kámo. Tak ten copánek vypadá fakt pěkně. Jako... No, já mám ty modré s takým tím dlhým a vyzerají v pohodě. No, vypadá to rozhodně líp než to, co bylo, že jo? Je to prostě no, to opravdu copánek, takže to se mi líbí, to je dobrý. To je fajn. No ale pak nebudeme muset jít do toho jakože salonu, víš? Aha, tak to jsem myslela, že není tak. Jako když si dám ty brýlky, tak to vyzerá jako komicky. Jako ty culíčky a všechno tohle to určitě vypadá líp, no, co si budem. Čekám tě před tím. Tak já se vezmu, nevím, co na tu úpravu toho obličeje bude jako nejlepší. Ok, takže kam? Ukáž, počkej, když mám. Nasticho, vidíš, já mám tu modré. Ty v těch brýličkách jsi fakt jak to. Ale ty třeba jak... všichni jako vypadá dobře. Jo, ty změnili, ale mám jich přilepené na tom svetri. Teraz, keď jsem si to všimla, to je, že jakoby nehybu se, ale jsou v tom. Jo, nemá se super. A jakoby pročítala jsem si komentáře, některých se to jakože hodně dotklo. No jako já včera kamo scrollujem TikTok, ne? A každé třetí video je z bohom staré postavičky. Úplně depresia, ľudia tam kamo. No jeden TikTok mal asi 2000 komentárov len o tom, ako ty ľudia sú z toho v depke. Že prostě jakože sa mení tu postavy. A tak já to a pálku. Tak napísala jsem si jeden, že? Ale... ale nie, taký jako, nie, tam písal, že naše zriadko, vieš úplně, že rozpísal emocie a tak, že jakoby až tak ne. To je asi to, ale tak jakoby chápu, že my jsme to taky prožívali jinak, že když jsme to hráli aktivně, byli jsme mladší. No to... A nevím, tak když se měnili Andalové, tak jsem to taky hrozně jako... Mě to chytlo u srdíčka, protože mi šáhli prostě na věc, kterou jsem milovala, že jo? Ale tak. Tam psali spousta komentářů, se soudí, kdybyste aspoň jednou poslechli hráče. A tak to tam vypisovali, já to chápu prostě, ale... Ale tak, no, už jsi se odstranila z groupu, tak možná se načteš. Možná, že nemáme úplně tu postavu ještě nejmíň. No, já si tyž myslím, protože když jsem si ji zkušela na té stránce, jak byla, to myslím, že byla chudšia. Ale nevím, kde jakoby nastavím to tělo. Prostě přijde, že je jakoby menší, no, slečna. A to by mě vyhovovalo, tak jak ona má postavu.
Nebo mi to přijde opticky, ale přijde mi přesně, že má ten bok. Jo, tak nemáme tu nejhubenější postavu. No, ježiš, už jsem se zlák, teraz už vyzerám dobře. No, takhle to je přesně, co jsem myslela, že to už akorát vyzerám, jak mám. Snížíš. Je klidně i ty stehna by mohla mít tlustější, nebo prostě silnější. Má být tlustá, co čo? No, prostě jakoby některý mi přijdou. No. Prostě štve mě jakoby ten princip, že jsou tady čtyři a můžeš si to postav, který jsou jako silnější a pak je tady prostě jedna, která je hubenější, čau. No ta posledná, jako nehnevaj se, ale to je, to nevím, jakoby kdo si dá tu poslednou. Však to úplně jako, to není ani, nevím, to je také, že je. To mě je asi párek, jo, ale prostě štve mě jako, že není větší rozmezí si nastavovat teda. Víš, že bych chtěla třeba trošku, aby měla větší prsa, nebo aby byla úplně plochá, nebo větší zadek, a to tady prostě... A necháváš si... Necháváš si tu pleť, čo... Jakože to? Tam byla zvolená? Tu úplně vlevo dolů. Jo, no. Bo no, zase nechcem být úplně bílá jak stěna, a zase ta nad tým už jakoby jsou moc na mě tak jakože tmavší. Víš, když si všimneš u těch postav, které jsou silnější, tak tam mají rozmezí. Jedna je... Má jo, to. Prsa, zadek, další prostě je krabicová postava nebo čtvercová, nevím, jak se to označuje. No a je tam jakoby ten, to, ten rozdíl, že si můžeš vybrat ty postavy opravdu. Yes. A pak když chceš, nechceš jako silnější, tak dar, tady máš jeden ty prostě ahoj. No tak to mě jakoby na tom štve. Já bych se ale potřebovala si dať preč tě brýle, to jsem mě domyslela. Jo. Ukáž face? A zase prostě jako já... A čo, dáš si první ten face? Nevím. Ta, jako zase, prostě ty... ty odstíny, tak máš tady prostě, že 9 odstínů nějaký tmavší pleti. OK, mě to nepohoršuje, to tam je, si tam někdo dá, mě to nevadí, ale zase máš tady na výběr 3 ze světlejch. Proč? Proč, jakoby? A nevím, asi já nevím, jestli jsem měla úplně jako... No úplně bílý podle mě není. Úplně bílou jsem až neměla. Moc... Možná tu v středě, alebo tu, asi tu v středě si myslím. Uvidím. Protože ta vlevé, jo, asi ta v středě, no. No ten, tu tvár nevím, jakoby, jakou si dám. Já tu fakt nevím. Já mám pocit, že na těch stránkách jsem si vybírala tu třetí v druhém řádku. Mám se moc hejbe, nehejbej se. To můžeš si otačit, no nevím právě, já těž mám pocit, ale nejsem si jistá. Jo, tak toto si můžem dát dolů, tak to je husté. Dobré, to už se mi to lepší vyberá. A nedávali jsme si tu úplně vravo dolů? Nevím. Ale keď mrká, teraz jsem si to všimla, keď ta postava mrká, tak ona má něco kámo s tými. S linkami, alebo to je ten make-up? Aha, nie, to je ten make-up, tak nič. No já vůbec nevím. Já myslím, že my jsme si dávali každá jinou. Ty jsi měla podle mě tu vlevo dole a já jsem chtěla tu... Tu druhou v druhém riadku, jakoby vpravo úplně. Ale keď se na to tak pozrám, možná i já. Já bych to potřebovala vidět z diálky. No já taky, no. Kolečko, mrdě by, že to nějak desím. Ale asi hej, já jsem si dávala tu. Lebo mě se u té spodnej nelubí, jak je ten nos robený. Mě tam prostě nesedí k té postavě. Jo. A přijde mi, že má tak na silu, jak kdyby ty lícné kosti, že jich má také prostě... To fakt bych to potřeba vidět z dálky, no, je to moc... Jisté, nemám problém. Alebo ještě možná... Ne, ne, dobré, nič. Berem zpět. Ne. Doufám, že mi to nespadne, keď si to budem teraz vyberat, to budem hodně naštvaná. To ano. A jak mi to pově, že mám zaplatit 60 SS, tak nemám, jakoby. Až tak? No nemám, já jsem včera všetko minula. Já jsem si koupila věci. Aha. Oh, bože, těch očí je tu tak veľa. Ale zase z profilu, keď se na ten úplně dolů pozrieš, ten dolů vlávo z profilu, tak mi přijde, že je v pohodě. Ale keď se na něho pozriem, že je jako face to face, tak... Ne, nevím. Mně přijde, že se ta postavička na silu usmívá. Jo, mě taky. Úplně, že... Vůbec se mi to nelubí, že tu jsem, ale... Asi to, nechám, no. A já ty oči, podle mě jsem měla nějaký světlý modrý. No tak, taky tam nejsou, skvělejte. Taky tam nejsou. Tmavý modrý, ne. Ale jako... Fes pekné jsou ty očičky. Ty fialové se mi líbí, no. Ty jsou dobrý. Hmm.
Ja nechám asi modré určite, ale neviem ktoré. Ale asi tie svet, také tie hore v strede. Ja taky no. Čiže asi akoby... Tyjo, to obočí, ja proste v každej hře neumiem vybírat obočí, pretože mne proste príde mm-hmm. strašný. Ja ho hlavne nevidím, pretože mám... To som pokazila. Ne, sundej si tam levlevo dole, show headwear. Ne, ty máš... Ja mám vlasy, aha, mám ofinu. More! Tak ja si nedám obočie. Je dobré. Ja ho nevidím. Teraz keď sa na to pozerám, keď si dám tú čapicu, tak to vyzerá hrozne zblízka. Nemôžem sa na to pozerať zblízka, to je hrozné. To som pokašľala. Ja si nevidím na to obočie. Ja ne. Niekoľkrát prídu, akoby, že sú hrozne stejný, nebo proste akože... No, ja neviem, ktoré si dám. Ja si dám asi to druhé v strede. V druhom riadku druhé. To je asi park. Môžem si farbu dať? Môžem, dobre. O, tak rúžovú samozrejme, či červenú. Bielu? Ne, čiernu? Ja neviem. Ty si to môžeš dať z dálky, když si prekrkneš zpátky na postavu. Jakože, čo mám dať? Ok? Ja, ne, jenom bude je tak, aha, už to vidím. Uvidíš z dálky ten obličej. Smart. No, tak ten nechci. Už to rozmyslela. Ne, jako tam ten stejný, jo, ale, nebo ten, co jsem si zvolila, tak jo, jenom. Ale nevím, jak je to obočí. Hele, obočí, já jsem si dala třetí řádek poslední. To mi přijde takový jemný, takový jo. Jako obyčno. Já právě chci mít taky mezi hnědou a bledou, ale zase úplně jo. No a teda tam zase čo? Hide make-up? Aha. A barvu jsem si dala druhý řádek první. Teda poslední, předposlední řádek. Počkej, čo? Barvu obočí se ještě myslím. Jaj, no to mám. Jaj. To som si dala... Počkaj, a ktoré si to obočie dala? Obočí som si dala no. Tretí řádek poslední a barvu toho obočí predposlední no. První. Jo, dobre. No, asi takhle to nechám, no. Podľa mňa totiž jakoby ta postavička bude v pohode. Myslíš? Že sa bojím, jo. Že nebude. Jo. Jo? Teď už je nejvíc podobná tomu, podle mě, tý postavě, co jsme měli. Yes. Dobré. Let's go. Takže to vyzerám. O, dobré. No, takže si myslím, vyzerám k světu. Není, přesně, že to není úplně nějaký velký deal. No ale jako ty druhy těch vlasů, ty jsou jako halus. To bych chcela vidět ještě nějaké jiné. Jo, já se podívám tady do obchodu, když už jsme tady, že vlastně. Hele, tady je holub. Co to je? Nádar? Bobe? Čau? Ty kakas. Okay. Takže... Ty kokšo. Ukaž to. Actually not bad. Wow. Jo, a to sú tie... Ja potrebujem vidieť z iného uhla, pos. Zozadu treba, z kamera. Ja som sa vrkla, ďakujem. Ty vole, tak ten posledný, však to jak učitelka vyzerám. Mňam, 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 jsou tam, jak jsou tam ty dlouhý blondětý zepředu, tak ty máme, ne? Nebo to nejsou? To jsou nějaký jako delší? To jsou tě... Proba, aký je v tom rozdíl? V těch dlouhých? No. A oni jsou tě šilingy, tě vlasy. Halus, tak jsem se strašila. To nikdy nestalo? Ne. Aha. Vždycky to... Ale sú tam rôzne dve farby, nie? Tej žltej, aké by, tej blond. Jedna je svetlá, to byla taká ta bílá, a jedna je, ako to máš, ty fialový, ako červený, nebo jak to chceš nazvať, to sú celá pěkný. Jo, ty mám, no. Ale ja by som chcela vidieť také ty fancy, jak boli, vieš, také tie zeleno-biele a také. A proč jako nemůžu... To mi ukazuje mi to teda vlasy, ktorý mám, asi jo, že jo? Takže to ako nemám tady ty dlouhý? Podľa mňa ti to neukazuje, pretože ja ich mám a mám ich tu normálne v šopka, že si ich môžem kúpiť. To je divný, ne? Práve. Mne sú to fakt nejaký problém. Ešte make-up ma zaujíma, ukáž? To je husté, jak to je urobené. Tak teraz tá postavička s tým make-upom vyzerá akože o dosť lepšie. Jo? Normálne uvažujem, že si možno aj nejaký tam. Je tady ten tmavej, wow. Ten s tou hviezdičkou, že? Ten mám asi ve skříni, protože ten ho tady nemám. Podle mě, když ty vlasy máš, tak tady nejsou, protože se nemůžeš přeskoupit. A tak potom přidali víc
jakoby těch blondětých? A víc, že jsou delší mi přijdou, že mají jiný trošku střih. Já si koupím normálně to tmavý líčení. To s těmi černými perami? Jo. Či které myslíš? Ne, tmavými, to je tam taková vínová. Máš to tam? Podle mě, jo, už to vidím. Mě to jakoby zmizelo, že když jsem to koupila. Takže podle mě, když jakoby máš, tak tam nemůžu být. Takže já si normálně jako přemýšlím, že si vezmu... že si vezmu ty jedny vlasy. Že se mi jako líbí. Vlasy? Vlasy? S tím líčením je tam mega dobrý. No jako vyhrám jak člověk, ale ještě nevím, jaký jsem... Dám... Jakoby to now? Yes, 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 yes. Ne, fakt tam, ne, zmizeli, dobrý, zmizeli. Oka, oka, a já si ještě vezmu... Já si to, co? Kam to nakoupím všechno? Všechno. Vezmeme všechno. Jo, tak to, show, aha, ty si to tu můžeš... I see, my máme jiné ty vlasky. Že jo, já si taky myslím. My máme, já už to vidím, tak to jo. Ok, tak já vylezem z tohohle shopu. Já tiež, no. Kámo, tak mě ale... nepoznáš reálně. Bof. Bof. To je hustý, vej, to je úplně jako... No tak to je úplně jiný člověk, jakože si. Trušit. Tak to je jince. Jsi se tak postavila, úplně ta postavička dala ty ruce na bok, úplně, úplně jiný, jiný. To je hustý. Ale jo, jakože... Reálně tady ta postava vypadá podle mě úplně identicky toho, co jsme měli, takže si myslím, že jakoby na tohle si nikdo stěžovat nemůže, na tu postavu, jakože... No jakoby, já chci vidět, jak na tom vyzerají kratěsa na té postavě. Jo, to jo, no, není tady někde jako ten? Co se tomu říká? Screen? Oh, ale ty je to, o oh, můj bože, tak to vyzerá dobré. Tyto věci máme já. A to vyzerá dobré, tak to jsem... Kámo, to je divný mít úplně postavu, která že? Prostě nemá stejný vlastně. No ty vyzeráš úplně jinak, to úplně zvyk. To je úplně wow. Já jsem si možná měla nechat tu tmavější pleť, já nejsem zvyklá na tak... na takhle jako, nebo byla jsem možná taková? Mám někde ty fotky, takže já to možná dám potom tu třetí, jak jsme se bavili, jestli prostřední nebo tu vlevo. Yes, yes. Tak tu asi možná. Jako vypadá to insane. My jsme se měli podívat i na ty novější, že jo? Já jsem vzali nejstarší modely. Hmm. Jakože ta změna není zase tak šokující. Když jsme si teď zvolili tu postavu, kterou jo. Jako je nejpodobnější tomu, co bylo, tak opravdu to není jako nějaký extrémní šok. Zas mi to spadlo. Tak to jo. Halo? Otevře se mi skříň, nebo... Pro mě to spadlo. Ne, ne, dobrý. Chy. Někdy měli i ty krátký trička, ne? No a crop topy, že vyzerají jako crop topy už konečně. Aha, proč já nemám nikde crop topy jako? Ne, pro mě si jich životě nekupovala. Mám tady. Jo, vypadají dobře. Konečně no. Jako vypadají... Protože tam je pupík, jo? Předtím tam snad nebyl pupík, ne? Jestli se no, ne, bylo to taky, že... No. Jako máš tam tělo, ale... Mm. Jo, tak to je normální. Wow, to je úplně hustý, jak jsem si dala ten jiný make-up a ty vlasy, tak úplně koukám na jednou postavu. Jo, tady jsou ty krátký, tady jsou tyhle, ty jsou skoro bez změny tady ty vlasy. To možná, že působí asi líp přece jenom ty základní, než ty dlouhé, co jsem koupila, actually. Ale záleží asi, jak přičem, no. Je. Asi se mi líbí všechny vlasy, reálně. Asi nejsou žádný, který bych si řekla, jakože... A máš je taky ty úplně krátké, jakože tě, čo jsou tak, čo byly, vyzerali jak Ježko, keď byly starší. Ne. Ty jsem si nikdy nekupovala, protože já celkově jakoby nemusím kratší vlasy, no. Takže... Ale ty culíky, fajn, ty jsou jako dobrý. Až teda na tam ten, jak byl dřív ten rozcuchaný, že jo, jak jsme s tom dělali ty fotky. No. Tak ten si má na sebe, když jsi se logla prvýkrát. Tak ten je takovej, že dost změnili ten
jakoby ten princip těch vlasů, víš, že to má být prostě no suchaný culík, ale je to upravený prostě malinkatej, hubenoučkej, zastřižený, nevím. Ty mi tak jakoby nesedějí k té předělávce úplně. No. Jo, ale ty modrý jako s tím copánkem, tak na té postavě fakt vypadá dobře, že to konečně sedí, víš, že ty nový vlasy dost docela jakoby vypočovaly, že jo. Jako taky ty, co jsou je zapletěny, je, myslíš? Jo. No, tak ty jsou dobrý. A ten, i ten copánek se mi líbí. Nějaký moc pěkný. Yes. No, tak já si nechám na sebe asi tu klasiku. Necháme tohle. Podívám se ještě na make-up. Já jsem vždycky nosila jenom takový jako jemný, aby se prostě neřeklo, no. No právě. Takový. Tady mám s tou hvězdičkou. Kříž. Jo, to se mi líbí. To je dobrý. Wow. Ale jo, ta postava v obličeji se mi jako líbí. Mhm. Tak je pěkná. Lole se mi dělá jazyk, právě plázla jazyk na chvíli. Já vyzerám jak prýzkumník teraz. Včera jsem si koupila takovou čapku, která vyzerá jak, kdyby jsem šla, nevím, odletit balonem. No, tak za mě dobrý. Myslím si, že to není špatný. Že to zase na jednu stranu jakoby tu hru někam posouvá. Jako mohlo to být horší, no. Jo, jako kdyby opravdu tu postavu, se kterou jsme začínali, byla nejhubenější. Tak si myslím, že by to nebylo vončo, ale s tímhletím, jako na tohle už nemůžu nic říct. Tohle to je úplně rázně the same. No. Je ta slečna psala, já nevím, jak se jmenuje. Ne, já ani nevím, jestli jsem mi na to odpověděla, protože jsem se na to dívala v práci a myslím, že jsem to jenom přečetla a neměla jsem čas odpovědět. Každopádně tam psala, že se jako se pouští víc do té realističnosti a že by to mělo být znát na těch postavách. Což jako na jednu stranu je, ale pořád to má opravdu ten hravej malovaný styl, protože já cokoliv nemusím, když nějaká hra je až jakože až moc realistická. Víš, že se jakoby chvástají tím, že ta hra je úplně že jak realita, tak to mně se moc nelíbí, protože mi se líbí, když jakoby ty vývojáři do těch her dají takový tu svou kreativitu a udělají to jako zajímavější. Víš, že ta grafika ti prostě jako vyhrkne dech, má to nějaký prostě svůj styl a tak, no. Já nevím, co si mám obléct. Tady akorát trošku nožka tam visí ve vzduchu u tohohle světla. Jo, u mě těž, až teda jsem si všimla, u toho takého westernového. Jo, tak to bude asi u těch westernových. Ale, no nevím, u všetkých visí nohy. Jo. To je hezký. Možná reálně teďkon i vypadá hezčí, jako když jsou fakt namalovaný. Že no. Působí z dálky líp, protože když, já mám teď úplně takový ten nejméně výrazný, to co jsem vždycky nosila. A moc to jako na té postavě není znát a hrozně to zapadá ten obličík, no. Že jako, já si asi zajedu pro tu tmavší pleť, možná o odstínek. Kamo. Jsem řekla, že si... Cože? Jsem řekla, jak? Že si pojedu pro tu novou pleť. A místo toho, abych se sedla do auta, tak jsem zavolala kauforky, tak už je zpátky dostali. Dobrá si. Ale jakoby reálně ten make-up, co jsem měla předtím, nebo jako má to být ten identický, působí jako hodně méně výrazný, než to, co bylo předtím. A určitě jsem měla tu pleť trošičku, takže ona byla lesklá jak psí čumák. No, tak... Oni byly takový dožluta totiž, proto pro mě je to nezvyk. Je to, že... To bylo vonče. Jo, ale asi tohle, no. Tady ty už jsou zase moc tmavý, to nechci. Takže tohle. Dobrá, takže idiotně to stalo 60 cc, protože... Jsem nerozhodný hovado. Jo, ale já jsem spokojený, jakože reálně mi to teď dělá radost, když potom to je podle mě to všechno jenom o zvyku reálně, takže... Takže prostě já nevím, jak my to budeme zapínat raz za... ...sutě roka, takže... Asi se snadí. Ale jako přidává to tý hře novej... Prostě fresh air. A kde jsi? Já nemůžu se zadnout. No, jakoby neporadím ti, nebo já těž... Ale však normálně asi tam, jak je... Mě to nefunguje. No, čak tu? Ty už nepotřebuješ ani
autobusový lístek. Autobusový lístek? Kamu, já žiju ještě v době, kdy jsi musela 3 minuty čekat na autobus. A kam jsi šla? Do toho... Jorvik City Mall? Hmm. No, to hele, jezdívali ty schody předtím? Ano. Tak mě nejedu, já nevím, jak to by, ale... A já mě... Co to je? I mean... No. Jo, ale proč ty postavičky by měly teď radost? Ne, tu se to nero... Kámo, to jsme pokašleli, tuto to není. Abo možno? Že? Já nevím. Ono je to v tom druhom, jak si vonku. Pojď dolů. Jak si vonku? A nie! Počkej! Počkej! Ale tak tam napravo jsou také ty, vidíš, tam se točí také ty věci, jak když jdeš k Barbrovi, takže podle mě tam jsou jakoby účesy. Aha. Jo, ano, jeno! Jo, nic, tak se, už tam jde poškodit, no vidíš, tak se to fixlo. Mě by zajímalo, jako asi si reálně pustím po x letech nějaký SZO video a podívám se na názory jako těch hráčů, kteří ty jako hrajou aktivně. Nechceš na mě ani podívat? Že jako žiju tady? Já točím. Tak to máš live. No. To není live. Ano, mama, jak to bylo v práci? Já jsem nebyla v práci. Aha. Ale děkuju. Daří se mi velmi dobře. Je vidět, že se hodně mamíme. Je vidět, že hodně seš jako... Nechci ti nic říkat, ale je 5 hodin. Ale nevadí. Jo. Pořádku. Jsi duchem přítomna. Jo. Jo, tady jsou ty barevný, no. Ty kokos. Hmm. Možná tam jsou taky šedivý s modrýma těma. Kdyby to bylo světlejší, kdyby to byly fakt bílý, tak si myslím, že to vypadalo dobře. I ty fialové jsou nice. Jakože oproti tomu, jak ty barevný předtím vypadaly tak zvláštně, tak to teď působí dobře. A teraz mi dokonce aj sedí a... Ty vole, no. Teraz mi sedí a aj ty s tím, čo jsou tak jakoby vzadu, mají iba taký malý copík, ale jinak jsou rozpustené. Pod tými, jak si vravala, bílo-modré a potom začínají ty... Tak teda se mi už páčí na ty postave. Protože to fakt mě jakoby sedí. Já myslím, že jedný mám takovýhle, nemám koupený. Máš? Máš? Já mám ty s tím copánkem zepředu a pak jsem kupovala jedny podle mě tady. A tady mám ještě takovýhle akorát blondětý, no. Já upřímně actually na těch postavách vypadají líp tmavší vlasy. Já možná přemýšlím, že budu jakože na sesku nosit tmavší vlasy. To fakt? Já si asi koupím ty prvom rádku v středě, ty jsou také... No, ale já to nekoukám. Na ty modrofialové? Jo, takhle. Aha, to ne. Já koukám na ty uprostřed takový hnědo blondětý. Tak jsem myslela, že myslíme ty stejný. Hnědo blondětý? Yes. Dokonce i hnědý vlastně se mi líbí. Jakože... No hnědé vyzerajú dobré teraz na tej postave. No. Ale ja asi neviem, no. To zase ako chce vykoupiť všechny vlasy, oh my god. To je more to do this, oh my god. Ja chcem byť ešte do toho druhého hlavne, akoby mestička a... Hele, ja si skúsim kúpiť aj tie. Proste kliknú. Kámo, mne ty socka sú... Socka... Fuj, mne ty socka sú úplne jedno, že úplne... Já ty krátké, jakože jich nemůže, já ti to ukážem, dobré? Jo, já jsem. Jak to vyzerá. Ale já myslím, ti je to žena. No, ale jakože actually nevypadá špatně. Můžeme si někde dole helmu? To ale, se někde dá, ne? Jo, jenom přetáhně do inventáře. No. Ale přijde mi to jako... Fakt, když si chceš udělat kočičí postavu, tak ráně teď to půjde úplně jakože snadno. Úplně jako easy. Jo. Vidíš, on ty hnědý, jsou špatný. No, super, jak se točíš? Aha, to měla tou animaci, ona má překračovat. Ale já se točím, tady máš furt. Insane, tak žena. Co se mě? Já ty modré, jak už potřebujem. Ty dready růžové. A ty nabok vlasy, ty jsou mega pěkné. Už jsi tam vošla do toho kaderníska? Jo, já si dělám na make-up. Či to sdělám sama, toto nadšení. Pardon. No tak kámo, ty modré, to je normálně, že... Jo. To chceš? Jo, ty se mi lůbě. Jak mám ten make-up, ty jdu k tomu make-upu úplně. Fakt? Jo. Tak to mě ne asi. Hele, dready konečně vypadá jako dready. Tady teda no, ty kámo, jsou coury ve předu, nevím jak, teda, ale... Vyzeráš jak Bob Marley. Jakože... Ať je nabok.
ty na boxu těžku, jakože vyzerají konečně tak realisticky. Není to jak moje korm toho zmrzliny. Tak tady asi úplně nezdílím načení těle těma vlasama. A make-upy jsou to nějaké jiné? Jsou? Či jsou? Dobrá, můžeme jít preč. Jo, já si jenom nakupím make-up. Všetko? Je, doslova jakoby. Co tu dostanu jako? Chceš počkat na tramvajku? Co? Ty vole, no, to budu jít dready. No vidíš, tady je zelený make-up, kámo. Tady jsou ty... Kokos. Pro oči, to jsou ty modré vlasy, které já jsem kedy si nosil. Tak tě... žena, ty modré oči. Insane, jak dobré to vyzerá. To jako halus. Ty modré oči, ne dready. Vyzeráš jako úplný gangster. A mi se to líbí docela. Jo, vyzerá jako, to dobré. Jakože nenosila bych to, ale jako líbí se mi to. A Zuzá to už tak pěkně zapletěné v takom... To už to. Ty dready? Mhm. Ale nemyslím ty krátké, myslím ty dlhé. Mm-hmm. Je, ty krátké vyzeráš jak... po výbuchu. Je tady ty... Oh, ty no? Bláho, ty modré, ty černomodré, ty jsou cool. To mi reálně sedí teď v make-upu, to je hustý. Ty jsou husté, no. Jakože je to úplně... Oh, tak to si děláš srandu. Ty vlnitý. Excuse me, what the fuck. Ty růžovo-fialové? Fuck. Ne, ty... blondiato zelený, nebo modrý. Ne? Jo, už to vidím. I ty růžový, what the fuck, mě se líbí růžový vlasy? What's going on? Jakože... Wow. Wow, wow, wow. Jako ty účesy jsou jako extrémně dobré. Jako ty účesy mi dělají radost, to je fakt jako, tak ty vlnitý reálně instantně kupuju, jako. I mean it, to je jako... Ale například v tomto shopě se mi nelíbí a ty je pod tými vlnitými, jak jsou ty růžovo-zelené, jak cukrík. Ale se hýbou. Čo? No, a jo? Když tak oni tak se jakoby... Tak, no. Ale taky se mi musel líbí, no, to jakoby úplně... Ale jako ty modro-černé dready nad tím jako hodně budu uvažovat. Možná si je koupím. To je hustý. A nejsou ty vlnitý někde i obyčejný jako takhle? To jo, jsou. Tu v Jarlahemi určitě jsou. V tom obchodě vedla. Oh, ok. Tak zepředu vypadá jakoby bombasticky, ale zezadu jsou takový zvláštní. Nevím, jsou takový... To by mělo být ještě jedno kadernictvo někde. Ale jako konečně jsou vlnitý, vlnitý, víš, jakože... Jo. Na těch questů všude. Jsou brýlky, tu. Wow, mě by zajímalo, kolik jsem tak jako utratila. Pojď. To jsou Jojo Siva vlasy, aha, tak nic. Tak ale tu kdysi boli tě. Tady jsou copánky, copánky do. Ty vole, tě jsou husté. Tě bílé. Ty, kupuju. Kupuju, teď to znám. Ale patřím ještě blondětý, někde jsou ještě blondětý. No právě. Kamo, to je v hajzlu, my dneska nikam neodjedem. Co si dělá? No, proč dělá vlasy? Kupuju ty bílý, reálně, jakože. Ty bílé copíky? Jo. A tady jsou horze, celý modrý copánky, počkej. Jsou? Ne, počkej, tak to bylo... Ne, to jsou bač, co si ve vlasy, ale někdy jsou, kámo, aj ty vlnité, ale iba čisto biele. Ale nevím, kde je kurník. Kámo, tak ty copánky, já ti říkám, že to je bomba. Ty jsou mega dobré. Fakt je chci ty v jiný barvě, protože wow, jakože, tak tohle je bomba. Tohle fakt jako... WTF? Hráli mega dobrý. Na to, jak skepticky to video začalo, tak jakože... Wow. Kamošek na mapě ikonka, že je kadernička. Stříhá, co můžeš. Prostě jsme starý hráči, no, tak to ti mám říct. My jsme zvyklé na také vymoženosti, to nebylo tak to jednoduché, jak myslí. Insane. Lukáš? Jo, tady jsou copánky. Ok, takže beru normálně blondětý. Ne, jsem si chtěla oblíct nový. Jo, ty jsou hezké. I ty zrzavý, kam, i ty hnědý, fakt jako to je bomba, všechny ty vlasy, to je... Jako ty rýšavé vyzerám jak viking teraz, mám taky trošku z toho vibe, jde na mě. Jo, taky jako je. Jo.
Jakože, jakby se oblečem věc nějak do toho. Ježišmarja, černý copánky budou všichni nosit jako Wednesday, ti říkám. A jo, a ještě s tím mojí make-up, no já vzem jak Wednesday. Kámo, tak já mám hnědý copánky, ty hnědý, ježiš, ty hnědý jsou fakt hrozně hezký, what the fuck. Wow, jakože, mazec. A tady jsou dvě kadeřnictví, nebo jak to je? Jo, dvě. Kámo, ještě jsem se nedělala na make-up. Jdem do toho druhého se pozrieť. Tam jsou ještě obrázky starých postav v tom kadeřnictví. To fakt? Jo. A jo, vlastně. A kde je to druhý? Jeď jakoby... Jdeš k majáku. A od majáku doprava. A jo, doprava dolů. A ty že, kde je maják? Vidíš toho kadeřnictva? Je. Doprava. Nie, je. Počkej. Doleva. No, no. Ty, to ty, ty sulíky dopředu se mi moc nelíbí. Kvůli tý divný, jakože tak helma, reálně jak helma. Jo. Prostě... A trče z toho dve, nevím, něco. Domyslí si, nějaké random věci. Ale tu se mi... A kde jsou ty rýšavé vlasky? Taky jsou vždycky... Aha, toto jsou oni. No tak ty nosím už nebudem. Ty se jim zdělbě. Ten hrál music tady. Jako, nevím, trubí mi tu do ucha nějaká loď. Dobré, nechám to. To je hustý. I ta kadeřnická pořád je, má stejnou postavu, jak mi předtím. Jako ve Fortnite? Jo. Tady jako reálně asi není úplně nic. Nic nové? Nic úplně special. Tak já to točím. Jo, tady jsou ty klasický vlnitý bez ombré efektu. Jo, to tak ty mě zajímají, actually. Takže to tady je. Jo, i ty černý vlnitý vypadají krásně. Já nevím, jestli se mi líbí zas natolik, abych jako... Asi jo. To jsou aj ti dready, aj iba v jedné farbě. A ty dready actually fakt nejsou špatný. Jakože já ty dready jako fakt si asi koupím. Akože tě hnědé jak jsou... Já mám dost? Já budem fakt chodit more jak nějaký... Ale je to ty dobrý. Vlnité... Jo, jsou to... dobré. A ty vlnité, ty hnědé úplně posledné jsou mega pěkné. Ty jsou mega lidé. Máš pravdu, že to jsou taky, že nič moc, ale... Wow, tak ty černý vlnitý zezadu jsou dobrý. Jo, tak jsem si je koupila. Jo, ty vyzerají dobré, no. Já reálně stejně asi udělám ještě jednou kolečko, takže dokoupím všechno. To je hrozné. Jo, to jsou i ty rýšavé, oh my god. No tak to je haus. Tak já nebudem kupovat koně, ale vlasy. Jo, tady jsou ty vlnitý a nějaký... Oh, jo. Jo, to jsou ty, co mám ty... v modrým. Jo. Ty vlnité, kámo, to fakt vyzerá jak nějaký důchodce, ta postava. Ok, jinak asi za mě nic zajímavého. Kámo, reálně pak dojdu do bodu, kdy si koupím úplně všechny vlasy a všechny make-up, co tady je a bude. Že mám tady vedle na monitoru tu fotku, jak jsem ti posílala včera, a to je fakt jako nezvyk reálně, nebo jakože, když se na to podívám zpětně, tak si říkám, co, tak jsme vypadali. Nebo je tak štve, víš, že už nejsou prostě takový ty fázy, víš, a že není takový ten čas a taková ta nálada. Yes. Když se ten si k susku, víš, a prostě vyčilovat, hodit tašku do rohu a prostě hrát, víš co. To je úplně... Už to není takový, no. Že tam, jako my, podle mě bychom byli hrozně vypleskaný z těch věcí, víš, když bychom to jako hráli aktivně, tak prostě všechny i ty animace a prostě všechny ty fičůrky, co, který oni tady jako mají. Tak prostě my bychom z toho podle mě byli fakt hotový, no. Tak a tohle byly teda naše první reakce, dojmy, procházení vlasů a tak. Takže ve shrnutí si myslím, že to jako ten update je docela fajn a že to zase prostě trošku obzvláštní tu hru a bude to jako zajímavější. Hlavně víc sedíme do toho prostředí, který prostě se skutečně dělá i k těm postavám a tak. A myslím si, že se jim to jako nakonec dost povedlo, no. Ty vlasy jsou bombový a což si myslím, yes. Že dělá jako... Hrozně moc, jo, protože... Jako ty dokáž... vlasy bylo třeba změnit, no, to je... Korty copánky, to byly, já nevím, jestli no. Si to pamatujete, že jo, to byly prostě takový trouhelníčky, jenom úplně divný. Takže teď to fakt jako stojí za to, no. Teda z toho sedí, no. Takže snad vás tohle random videíko bavilo. Já, my se tady s váma rozloučíme. A zatím čus. Ahoj.